Na Stopstarem se také podíváme do hudebního světa, kde partička Sabaton odhaluje další bitvu. Nová deska švédské kapely je na světě a opět je plná vojenské historie. Navíc už teď plní přední příčky hitparád a prodeje. Prozradíme vám, jak to Joakim, zpěvák s českými kořeny, vlastně vůbec dělá. Sabaton je fenomén. Švédská kapela byla při našem prvním setkání už tehdy výjimečná, ale po těch letech se vyšplhala mezi nejžadanější na světě. Já prostě miluju hudbu. Začínal jsem jako hráč na varhany v kostele a když jsme sestavili kapelu, tak mi kluci řekli, že budu zpívat do té doby, než najdeme zpěváka. A vidíš, to bylo před 20 lety. Jestli si můžu lítat šáhnout jenom na finálnou hojka, nevím, jestli tady ta, nebo tady ta. Tvým poznávací znamením je, že se při koncertu mlátíš do nohou, že? Nepamatuju si, kdy jsem to poprvé udělal, ale za ty roky bouchání do nohy mám tohle místo bez citu. Jejich písničky z válečných bitev jsou unikátní a to dokazují i na své nové desce The Great War, která spatřila světlo světa 19. července. Ta se tentokrát týká první světové války. Jsem šťastný, že tohle můžu dělat a čím víc se o válečných bitvách dozvídám, tak zjišťuji, že to téma miluju víc a víc, ale vlastně vím o nich velmi málo. Společně s představením alba jsme měli možnost sledovat dokumentární film, tvořený především z videí s textem jednotlivých skladeb. Zajímalo mě proč, že by Sabaton mířil do škol? Stávalo se nám na začátku, že lidé při poslechu našich písniček moc přemýšleli, o jaké bitvě to vlastně zpíváme a neužívali si písničku jako takovou. Tak jsme udělali dokument, ve kterém před každou skladbou bitvu nebo hrdinu představíme a pak následuje skladba. Budeš se divit, ale funguje to. Aby toho nebylo málo, tak dneska je čeká největší metalový festival Wacken, kde vystupují s Českým akademickým sborem z Brna. A příští rok největší arena v Praze, kde představí unikátní novou show v nové desce. Těším se na náš vítězný hat-trick, ale jsem samozřejmě nervózní. Bude to speciální večer s úplně novou stage, na které se objeví speciální hosté ve speciálních rolích. A ještě jednu věc ti prozradím. Na show Sabatonu v Praze nebude jen Sabaton. Jak se zdá, tak Joakim a jeho kapela je dítě štěstiny. Našel grál a umí ho pořádně prodat. Budu se těšit na jeho další počiny, protože těch, kteří oslavují dávno zapomenuté válečníky a bitvy, je opravdu hodně málo. Tomáš Kraus, televize Prima.